Valašská Bystrica se vyšňořila v očekávání milých hostů. Přijíždějí z 19 zemí, 3 kontinentů na 57. mezinárodní 6-denní motocyklovou soutěž. Naši reprezentanti se usalašili stranou největšího ruchu, aby měli klid, pohodu a soustředění na poslední přípravy. Zdánlivý klid, ale pod povrchem doutná a rozhořívá se odhodlání. Dokázat celému sportovnímu světu, že umíme. Technici při předávání strojů nic neodpustí. I hluk motoru musí být v přesné toleranci. Značených dílů je jen poskrovnu. Kola, rám, kliková skříň a tabulka s číslem. Technická přejímka běží jak na drátkách. Benzinol, to je palivo pro všechny. Pal, to jsou svíčky pro náročné. A samozřejmě Barum. I když konkurence Trelleborgu, Metzelleru a Pirelli je stále tvrdší, tradice našich plášťů si zachovává serióznost, kvalitu i inovaci. Zajímá se o něj i televize. Sobotu večer bylo všech 307 strojů uloženo ke spánku do uzavřeného parkoviště. Sobota byla i dnem otázek a odpovědí ve studiu Československé televize. Tady poprvé padlo slovo, máme na to, abychom vyhráli. Budeme bojovat a práce za vítězství družstev i za čest značky Java. Potom se začalo rozhodovat v mlhavém pondělním ránu. Ital Muraglia číslo 2 se necítil v tomhle počasí nejlépe. 8.00, start. Televizní kamera si vybrala Jirku Císaře z naší světové trofeje. Večer se uslyší v každodenním zpravodajství, které vysílala televize přímo ze studia v Považské Bystrici. Ale ještě předtím ho čeká 283 km první etapy v přetěžkém terénu. Hladký průjezd živými křižovatkami okresního města se starali příslušníci veřejné bezpečnosti. Byl to i pro ně nový soutěžní úkol, který zvládli na výbornou. Už první den se všichni přesvědčili, že jsme tentokrát připravili opět klasickou soutěž. Obě kola každodenních etap byla náročná a obtížná. Krátké úseky mezi jednotlivými časovými kontrolami znemožňovaly chytračení a taktizování. Atraktivní pasáže lákaly diváky. A od jezdců vyžadovali po celý den plné nasazení. To byly základní poznatky prvního dne. Považské podhradí. Místo akcelerační zkoušky. Každá sekunda na 200-metrovém úseku má cenu 5 bodů do celkové klasifikace. Lars Parnebjerg na Husqvarně už tady naznačil, že se se světovou trofejí Švédska musí vážně počítat. Zdeněk Bělský z našeho trofy týmu dal zase jednoznačně najevo, že tentokrát tady nebudeme ztrácet tolik bodů jako v minulosti. Hned od první etapy jsme patřili mezi nejlepší i v akceleraci. Rozhodující pro výsledek prvního dne i celé soutěže se ukázal jednoznačně terén. Ve výjezdu na Riečicu a na Sádočnou se záhy začala oddělovat jezdecká zrna od pleť. Dobrými výkony překvapili kromě Švédů i Francouzi a Australané. Předpoklady potvrdili jezdci NSR. Italská světová trofej ztratila všechny naděje odstoupením Tajočiho, NDR zraněním Lemela. Družstvo Anglie kleslo na předposlední příčku. Naši se dostali do vedení v obou hlavních soutěžích, ale nebylo to zadarmo. Tady se mnoha jezdcům i traťovým komisařům doslova zdálo o čerte. Už po prvním dnu se rozpadlo 5 týmů ve světové trofeji a jeden ve stříbrné váze.
Ke všeobecnému překvapení to postihlo družstvo NSR. Ani Angličané nehýřili optimismem. Alan Brick jel sice dobře, ale 15 000 bodů denně za odpadlého Finnegana, to je moc. První den odpadlo 36 jezdců. To bylo víc než v loni na Elbě za celou soutěž. Hlavních týmů, které bojují o světovou trofej a stříbrnou vázu, má kolem sebe řadu jednotlivců a klubových jezdců, kteří mu kryjí záda, hlídají své jezdce a ostře sledují konkurenci, nemá-li nějaké potíže. V nejtěžších úsecích však měl každý dost práce sám se sebou. Ti nejlepší sice vyjeli bez problému ideální stopu, ale stačilo pár slabších jezdců, aby ji rozjezdili a zničili. Hodně starostí měli jezdci nejslabší kubatury do 80 kubických centimetrů. Geisenhainer a Thalmann z NDR a Polák Olševský patřili mezi ně. Švéd Reidemar byl jedním z pomocných klubových jezdců. Ani mistr Evropy Signorelli nepohrdnul občas s maršalovou pomocí. Má číslo 34. Pro mnoho jezdců byla soutěž nad jejich síly. V posledních letech připravovali pořadatelé soutěže velmi snadné, kde se celý den jezdilo a jen dvakrát na rychlostních zkouškách museli jezdci vydat ze sebe všechno. Ale kde zůstala tvrdá zkouška spolehlivosti a odolnosti stroje i kvalita jezdce? Jedeme? A když ne, tož couvneme. 48-letý Jeffrey Smith jel v kanadské stříbrné váze svou poslední soutěž. Vydržel až do konce. Rychlostní zkouška v terénu. Jela se každý den dvakrát a každá sekunda tu znamenala bod. Josef Macháček královal 175 před vynikajícím Italem Gritty. Na RZ-tách jsme prostě byli všem naprosto vyrovnanými soupeři a nejednou jsme všechny předčili. Za prvé tři dny odpadlo 65 jezdců. To dokazovalo, že soutěž je náročná, ale že ti nejlepší mají dost sil i umění, aby mohli pokračovat. Sven Jakobsson jakoby svým pádem předznamenal pohromu, která čekala jeho stříbrnou vázu. Třetí den stále nebylo ani v jedné hlavní soutěži rozhodnuto. Nikdo také netušil, jaké psí počasí je za nejbližšími kopci. Čtvrtý den se přihnala bouře. Rázem zmínila horskou idylu v nejtvrdší zkoušku všem. Do čela jednotlivých kubatur se najednou prokousávali noví jezdci, kteří nepředstavitelně těžké podmínky zvládli nejlépe. Ve světové trofeji byla Německá spolková republika těsně za námi spolu s Američany. Už jen čtyři družstva měla plný počet jezdců. V pátek se také rozsypala všechna zbývající družstva ve světové trofeji. To historie šestidenní nepamatuje.
Ve stříbrné váze jela s plným počtem jezdců jen družstva NDR a Finska. Naši postoupili na třetí místo. Největším překvapením byli v závěru Francouzi a Finové. Zatímco se nebe vyjasňovalo, vynořila se řada protestů a problémů, takže také Magnussonovi přibývalo vrásek. Nakonec byl každý rád, že má parkoviště na dohled. Vladimír Janouš byl hrdinou čtvrté etapy. Manažeři týmů si oddychli. Teď už snad máme nejhorší za sebou. Ze všech spadlo napětí a zůstala jen přetěžká únava. Dokázali jí setřást, když se mohli s novináři a reportéry podělit o radost a naději. Ještě není konec, ale zbývá už jen krůček. To věděl i kapitán naší trofeje Standa Zloch. Alespoň chvilku se mohl potěšit se svou Dášou a Lenkou. Stále však nebylo definitivně rozhodnuto. Mezinárodní žiry měla večer plné ruce práce. Řada námitek a protestů musela být důkladně prozkoumána. To už nebyl souboj chlapů na trati, ale diplomatický duel se zbraněmi nejrůznějších kalibrů. Nakonec však zvítězil sportovní duch a zdravý rozum. Kolem půlnoci žiry rozhodla, že výsledky dosažené na trati platí. Závěrečná rychlostní zkouška v terénu se jela v překrásném motokrosovém areálu u Sverebce, kam přišlo 30 tisíc diváků. Jezdce čekalo posledních 5 kol, 12,5 kilometru v časovém limitu 20 minut. Kdo nedojede, inkasuje za každých 100 metrů nedokončené tratě 10 bodů navíc. Řady jezdců i strojů notně prořídly. Z 307 na startu jich zbylo 119. Většina týmů dokončila soutěž jen s jedním, dvěma nebo třemi jezdci. Ze 44 klubových družstev zbylo 21 a jediný vítězný kolektiv SV Svazarmu Praha byl kompletní. V továrních týmech, kde je podmínkou dojet se všemi třemi jezdci, zbylo jen 9 ze 36. Byly mezi nimi i 3 týmy Javy. Ze značek, které měly v soutěži alespoň 10 strojů, měla Java v cíli 64%, Husqvarna 48% a KTM 33%. Ti nejlepší problémy neměli. Jeli klidně, soustředěně, rychle a spolehlivě. Patřili k nim i naši. Zejména ve čtvrté jízdě se ukázala síla našeho soutěžního sportu. Chovančík, Zloch a Pokorný na prvních místech. Tak už byl čas na pár úlevných slov, na úsměv, na radost. I na slova díku a obdivu, že to dokázali. Celá parta vítězné světové trofeje se nedala fotografovat, dokud mezi nimi nebyl i Bělásek, jak říkají Zdeňku Bělskému, který v pátek nedojel. Takhle vypadají mistři světa. A tohle jsou jejich trofeje. Trofej Watling za mimořádný výkon dostali Francouzi.